Где игра, там азарт. Где азарт, там ставки. А там, где ставки, возможен выигрыш. Наслаждайся игрой. Остальное за нами. Винлайн заплатит. Без вариантов. Вступу до série A bude k fotbalu přistupovat konzervativněji, zvláště proti takové síle v italské lize. Proti Peskaře se to přeci jen bude rozjíždět příjemněji. No a tohle je první střela dnešního zápasu, kterou vyce Norbertem Dümpérem. O Markovi Hamšíkovi se samozřejmě stále přestupuje, jestli nepůjde za další novou. A trenérovi Massimu Odovi to vyneslo novou tříletou smlouvu. Přihrávky a střely, jenže nedokáže balon získat na svou stranu tahle rána. Zónu v Neapoli, tak samozřejmě zajímavé je také to, že Lorenzo Insigne působil v Peskaře. Teď pozor na příležitost pro Peskaru, která se narodila z ničeho nic. 8. minuta a Benali otevírá skóre. Co se akorát naše slova potvrzovala v tom, že Neapol ten úvod zápasu vzala opravdu do svých rukou, tak ale pak přišla zlepšená herní sekvence, jak jsem říkal, Peskary, došlo k zakončení z dálky, no a pak přichází ta nádherná, průniková, kolmá přihrávka. Na Peskaře teď půjde sebevědomí nahoru. Další průnik do šestnáctky a další střela Pepe Reina teď likviduje bezprostřední nebes. Ten střelecký pokus v zápětí, tenhle ten krásný individuální průnik, a to, že Neapol tyhle ty breaky umí také skvěle zahrát, ale opak je pravdou a Peskara prakticky vyškolila obranu Neapole. Čekal, okamžitě chtěl využít své pozice. No, sami jste viděli, že to nakonec bylo nebezpečnější, než se mohlo na první pohled. Ani v minulé sezóně Neapol nezačala bůh ví jak sezónu, která patřila k těm nejúspěšnějším v posledních letech. Ten postup. Další střela, tentokrát už ten pokus Caprariho prošel Kareinovi. Pokouší změnit, Insigne nenašel Gabbiadiniho. Dalekonosná střela, která protáhla. Zatím střelecký pokus hostujícího týmu. Střelba ze střední vzdálenosti samozřejmě. Nakonec Gulam. Abán, synku od hráčů Neapole. Koulibaly teď vystoupil hodně vysoko z obrany a bude chybět. Zampano, Benali pouštěl za sebe a je z toho druhý gól. 35. minuta, Peskara vede 2-0. Dokázal zužitkovat tu nádhernou přechodovou fázi domácího týmu. Tady vidíte to široké postavení napravo, které měl s číslem 11. Domácí hráč Francesco Zampano, který dokázal být hodně vysoko jako pravý obránce. No a perfektně to doplň smírným překvapením to, jak hráči Peskary se chovají po zisku míče. Na zemi teď zůstává jeden z neapolských hráčů. No, dlouho nescházel, tak do šaty půjde s prázdnou. Tady ještě uvidíte tu hlavičku hru, aby se zároveň alespoň trochu roztáhla defenzíva Peskary. Ta má ale i nadále dostatek sil a brání stále zodpovědně. Teď Mertens a je to gól, 60. minuta. Tohle je přesně to. Napol má půl hodinku na to, aby vyrovnala nebo zkusila dokonat obrat. No, Mertens je hráč, který samozřejmě má velmi nízko těžiště, dokáže pracovat na malém prostoru. Ukázat. Chtěl přihrát a Kajchona, ječe. No, více než zbrzdil. Vysaju v centra, propadlo a je z toho vyrovnávací gól, tak během 3 minut Dries Mertens srovnává skóre a Pesek k tomu, aby podpořil tu ofenzívu, skvěle načasoval tu přihrávku. No a Hisaj se štěstím prakticky propasíroval pod nohama jednoho z obránce Peskary. No a toho využil právě perfektně. Arkadiusz Milik zkusil to levou nohou, ta střela byla dobře utažená. Výtečný zásah. Přišel do Neapole, protože opravdu tohle to bylo, myslím si, velmi fotbalově vyřešeno, klička doleva. Byl ten naopak vyváží balony. Kajchon